Ahoj, já jsem Eliška a dneska mám pro vás krátké, ale super praktické video k české výslovnosti. Podíváme se na jedno slovo a dvě věty, kde rodilí mluvčí angličtiny často dělají chybu ve výslovnosti. Tak, jdeme na to. A ještě než začneme, tak mám pro vás rychlou informaci. Pokud se zajímáte o českou výslovnost a chcete ji trénovat, ale nevíte kde a jak, tak se určitě podívejte na můj online kurz české výslovnosti. Já vám dám do popisku link a doufám, že se tam brzo uvidíme. Tohle slovo určitě znáte, ale víte, jak ho správně vyslovit? Častá chyba je, že se říká ahoj, ahoj, ahoj. Ale pokud jste viděli moje video o českých vokálech, které jsou vlastně takové stavební kameny české výslovnosti, dám vám tady nahoru někam link, tak už víte, že i to A na začátku musíme vyslovit jasně a srozumitelně. Máme tady dvě slabiky, dva vokály, A, O. A, O. Takže musíme říct ahoj. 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 Není to ahoj, ale ahoj. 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 A co tahle věta? Víte, jak ji správně vyslovit? Typická chyba u Američanů, Angličanů, Kanaďanů a dalších je, že říkají z Ameriky. Z Ameriky. Aplikují tam anglický rytmus, anglickou výslovnost, z Ameriky. Ale tady v té větě musíme dávat pozor na 4 věci. Číslo 1, to slovo Ameriky má 4 vokály, 4 slabiky, které taky musíme všechny vyslovit. Takže je to Ameriky. To A na začátku je jasné a otevřené. Ameriky. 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 Číslo 2. Vidíte tady v textu napsané z, ale musíte vyslovit s. Takže to není z Ameriky, ale je to s Ameriky. S. Číslo 3 mezi s a je taková mini pauza. Takže neříkáme Sameriky, ale říkáme s Ameriky. Z Ameriky. Ještě jednou poslouchejte ten rozdíl. Není to sa, ale s a. Z Ameriky. A pozor na to A. Není to s Ameriky, ale z Ameriky. Z Ameriky. Z Ameriky. Z Ameriky. Je to jako v angličtině v tomhle spojení. Když ho vyslovíte pomalu, tak taky neřeknete I ate, ale řeknete I ate. Je tam taky ta mini pauza. Je tam ta malá stopka. Takže stejně jako řeknete I ate, tak stejně řeknete z Ameriky. Z Ameriky. Z Ameriky. A číslo 4. Na začátku vidíte, že máme napsané j jsem, ale to j v tomhle případě nemusíte vyslovit. Takže tady říkáme prostě sem. Sem. A když teďka všechno dáme dohromady, všechna ta 4 pravidla, tak dostaneme celou větu jsem z Ameriky. Jsem z
Ameriky. Jsem z Ameriky. Jsem z Ameriky. Jsem z Ameriky. A co tady? Jak se správně vysloví tohle? Tady se zaměříme hlavně na to slovo jmenuješ. Zase vidíte, že na začátku je napsané j, ale zase ho nevyslovíme. Takže neřekneme jmenu, ale jenom menu. Jmenuješ. Jmenuješ. Další věc, na kterou musíme dávat pozor, je ta, že tam jsou 3 vokály. E, U, E. Zkuste si to se mnou. E, U, E. E, U, E. E, U, E. E, U, E. A teď celé slovo. Jmenuješ. Pozor, není to menuju nebo menu, je to jenom nu. Nu. N, U. Nu. Jmenuješ. Jmenuješ. A na konci naopak musíme vyslovit to j, které tam je. Takže to není jmenuješ, ale je to jmenuješ. Ješ. Ješ. Jmenuješ. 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 A teď všechno dohromady. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Možná jste si všimli, že neříkám, jak se jmenuješ, jak se jmenuješ, ale říkám, jak se. Ta 2 slova se spojí dohromady. Jak se jmenuješ? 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 Tohle souvisí s českým přízvukem, protože přízvuk v češtině je vždycky na začátku. Jak jmenuješ z Ameriky. Ale některá slovíčka, jako právě se, krátká malá slovíčka, nemají přízvuk. A jsou to takový paraziti, co se spojí dohromady s jiným slovem. Takže proto říkáme jak se, jak se, jak se. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Tak, to je všechno. Doufám, že teď už správně vyslovujete tato 3 slova nebo věty. Ahoj, jsem z Ameriky, jak se jmenuješ? Pokud vás téma zajímá, pokud máte rádi českou výslovnost a chcete ji cvičit, chcete ji trénovat, tak bych vás moc chtěla pozvat do svého nového kurzu české výslovnosti. Je tam 1 celá kapitola, která se věnuje jenom českému přízvuku. Takže trénujeme právě ty principy, jak se jmenuješ. Trénujeme přízvuk na začátku slova, který je vždycky v češtině pravidelný. Trénujeme přízvuk na krátkém a dlouhém vokálu, který může být trošku problematický v češtině. Trénujeme výrazy jako dobrý, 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 dobrý. Trénujeme slova jako nevíte, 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 nevíte. Trénujeme kontrast mezi krátkým a dlouhým vokálem. A, e. A trénujeme spoustu dalších věcí, takže pokud vás kurz zajímá, tak dole v popisku najdete link a když si na něj kliknete, tak se můžete podívat na strukturu kurzu, na kapitoly a najdete tam další informace.